Takže čau, já jsem Dan Hanuš a vítám vás u nového dílu Pimp My Ride. Bude se to zase týkat kol a jak jsem říkal v minulém díle, že leštit kola nebudeme, nebo plochy na kolech leštit nebudeme, tak je budeme leštit, protože se mi naskytla fajn koupě těchhle z těch kol ze Superbound dvojkovýho. Ty kola se mi hrozně moc líbí, akorát všechny byly v takovéhle stavu, ne, ale tady to kolo bylo v horším, takže to je takový challenge tady to opravit všechno, ale jak je vidět tady, tak to jde. Za což jsem moc rád, protože byly za super cenu a prostě mi to nedalo je nevzít, říkám, že prostě to půjde opravit. Chtěl nechtěl, když tak by se to stříkalo, jsem měl v plánu celý jako úplně, ale nakonec, když jsem to brousil, tak jsem se rozhodl, že vyleštím takhle ty plochy. Jo, tady to teda ještě není úplně finálně doleštěný, ještě to je takový matný jako trochu. Nějaký lesk tam je, ale ne úplně, protože jsem to ještě neleštil jakoby pastou pořádně a takovýhlema věcma, k tomu se dostaneme potom. A chci vám teda ukázat dál, jak rozleštit plochy na kolech, na alukolech teda. Takže kdo byste chtěl nějaký prostě jako kola bomby, tak můžete si je udělat doma nebo límce rozleštit třeba. Plno lidí má zašlý límce na kolech, není to hezký, potom ty kola dost zaniknou a opravdu to jde rozleštit. Určitě budu zase zmiňovat moje minulý kola OZ Opera, co jsem si leštil sám tady a ručně jsem to dělal, což jako bylo šílený. Tady aspoň k tomu máme teda brusku tamhle vibrační, potom budeme potřebovat tamhle vrtačku s regulovatelnýma otáčkama, samozřejmě obě dvě věci, potom ještě leštičku, tu tady nemám, to je tamhle někde schovaná, taky regulovatelný otáčky, všechno dělejte to s regulovatelnýma otáčkama, protože potom to můžete spálit třeba, když byste nedej bože leštili auto, já nevím, někdo tam psal v minulém komentáři, že to leštil Carboflexem a tak. Což úplně nedoporučuju, protože můžete ten lak normálně spálit. A to samý na těch kolech, prostě nevím, mě se osvědčilo tohle, takže tady tím to bych doporučoval. A co k tomu budeme teda potřebovat, jsem nějak zhruba řekl, za to nářadí. Potom budeme potřebovat tady nabroušení smirgly pod vodu, mám tady různý zrnitosti, 1500, tuším 2000 a pak 3000, potom dáme 600 ještě. Protože to... a osmistovka. Osmistovka ještě tam je. Potom budeme potřebovat tady ty... to záleží, čím to budete brousit. Já to budu brousit tamhle to vibrační bruskou, jak jsem říkal, takže budete potřebovat takovýhle na suchý zip, jakoby... no, prostě smrgl papíry. Potom na další leštění jsem pořídil tohle. To jsem tam teďko našel, to jsem ani minulý rok jako nepoužíval. Stálo to jako docela dost. Tady 129 korun to stálo, což mi přijde na takovýhleho jako malýho sráče docela dost. Potom tady máme pasty brusný, tohle je brusná pasta, zrnitost 5, to koupíte v nějakým, já nevím, železářství nebo takhle prostě, kde se zabývají tady těma kutilskýma potřebama, to se vlastně dává tam na ten kotouč, myslím, že se tomu říká filcovej kotouč, teď se nejsem jistý, jak mě neukamenujte. Potom další věc, co budeme potřebovat, je molitanový takovýhle takový kotouč leštící. Tady ten je teda nic moc, to je jenom pro ukázku. Potom asi to uděláme trošku jinačím. Samozřejmě potom budeme potřebovat pasty leštící. Je x druhů, jo. Mně se osvědčila nejvíc tady ta od McVirus. All Metal Polish. Funguje to dobře, velice dobře. Já mám to odlinkuju dolů, kde jsem to koupil a protože se mě minule ptali na ty leštěnky a tady to, tak já vám to odlinkuju dolů. Potom tady jsou další, tady je od Tempa, což Silichrom, to úplně není jako nic moc dobrýho, taky se to tím dá ale udělat. Potom tady je další, to zase jmenuje nějaký Dursol a to mi přivez kámoš normálně z lodi, jo. Taky funguje dobře docela. Ale to nevím, kde se to dá koupit, jestli se to vůbec dá koupit, protože jsem to v životě nikdy neviděl. Takže to je spíš jen takový, jako že se to dá dodělat, ale taky to s tím jde. Ale tady to se mi osvědčilo teda nejvíc, to vám hodím teda do toho popisku, kde se to dá koupit. Takže tohle by bylo teda všechno na úvod, no a pustíme se do toho. Támhle ty nádhery, oškrábaný, vyleštit. Jenom vás chci teda upozornit, že když se do toho budete chtít pustit, tak uvědomte si, že opravdu je to docela makačka a strávíte na tom, na jednom, včera jsem dělal tady to kolo, jsem dělal skoro půlku dne, jo. Aby to takhle vypadalo a ještě to není úplně finální. Takže opravdu to nějaký čas zabere.
ale myslím si, že výsledek je víc než dobrý jako potom. A ještě jsem teda tady ty, tuším, že se jmenujou ty kola Temisto, jsou teda ze dvojkovýho Superba a ještě jsem je tady v tom provedení neviděl, protože vždycky mám rád jako věci, které nikdo moc nemá. Takže doufám, že se potom nebude opičet dalších 1000 lidí a nebudou to mít na autě stejně jako s tím interiérem, co jsem měl v minulém Passatu. Že jsem to teďko viděl v X autech už, takže tak a no prostě to je úplně jedno a jdem se do toho pustit. Po 4 hodinách broušení máme tak nějak vybroušeno na hrubo. Bral jsem to teda nějakou 280-kou teď naposledy. A můžete si všimnout, tady někde už to bylo moc, že jsem to nemohl vzít a byl to na tom kraji, teďko nevím, kde to bylo. Tady. Jo, tady už to prostě, tam už je to moc a už by tak, že to tady bohužel budu muset nechat. Se mi nelíbí, ale jinak to nejde. Jinak to vypadá takhle, teda je to takový matný. Jo, ještě špinavý tady. Ale teďko to vememe ještě jemnější, vememe to nějakou 300. 320 to vemem ještě. A potom přijde 600 pod vodou. Potom 800, pak 1500, pak 2500 a pak 3000. No a všechno ručně pod vodou, takže doporučuji si vzít jak se tomu říká, no, rukavice, protože pak to budete mít takhle, jakoby za prstama a nejde to umejt, takže když budete na nějaký randevu třeba, tak to není jako moc jako reprezentativní, takže to je jenom takový tip pro vás, no. A jinak jako si myslím, že tady to vypadá hodně dobře a myslím si, že dneska bychom ho mohli stihnout dodělat úplně komplet. Ale bolej mě záda, ruce, všechno. Říkám, nějaký 3-4 hodiny už to tady fakt dělám. Jenom broušení, 3-4 hodiny. Jo. Takže to, kdo to fakt budete dělat, připravte se na to, ale myslím si, že výsledek jako bude stát za to, takže jako je to tak a na kolech prostě záleží na autě. To není tak, že tam dáš jako nějaký kola, víš co, a kola prostě dělají auto. Po chvilce teda ruční práce. Máme jakoby dobroušenou pod vodou. Vypadá to asi takhle. Zhruba nějak takhle. Vypadá jakoby když jsou originál, tak tam je takovýhle broušený jakoby hliník. Taková imitace, toho můžu ukázat tady, jak to vypadá. Vypadá asi nějak takhle, ale to asi moc vidět nejde. Ale je to jakoby pod lakem, takový broušený hliník. No a teďko, co my uděláme, tak si vezmeme pastu, vrtačku, no a lehce začneme leštit. Dejte si vždycky extra záležet na tom, abyste to měli, jestli to půjde vidět, ale jo, abyste tam neměli nějaký rejhy, tady jsem třeba vynechal lehce, já nevím, jestli to jde vidět pod světlem, takhle na tom, na té kameře. A tady je trošku menší jakoby škrábanec, tak to tolik jako doufám, že to nepůjde tolik vidět. Ale na to si dejte bacha, aby to nebylo hlavně na těch velkých plochách, pak to jde vidět hodně a takhle, jak je to tady dole vlastně u pneumatiky, tak tam to tolik vidět nepůjde. No a pustíme se teda do toho leštění. Jakmile skončíte vlastně s bruskou, tak odstupňovat to od 600 až po 3000 nebo 3500. Ještě lepší, protože pak to budete mít jako fakt, čím méně tam budete mít těch zrnitostí, potom se vám to bude líp leštit a bude to mít lepší
jako výsledek, jako zrcadlo, takže uvidíme, jak nám to půjde. Vždycky, když to budete brousit, jo, tak dávajte bacha, ať si neškrtnete tady tím, to je docela potom blbý. Tak, jdeme pastu, Meguiar's, takový. Takže tohle je teda finální, ne úplně finální, ale předfinální jako verze tohodle, protože ještě na to dáme vosk, aby to bylo chráněný. Oni sice tady v té pastě leštící jsou jakoby nějaký složky, prostě aby to bylo chráněný, ale je lepší na to dát vosk, aspoň já na to dávám vždycky na ty kola, aby to bylo chráněný, když máte brzdový prach a takhle, tak aby se to z toho líp sundavalo a ten disk je chráněný, takže to na to doporučuju dát, jinak si myslím, že je to hezký výsledek. Oproti tomu, jak to předtím vypadalo, tady teda ještě je to špinavý, takže to se dodělá, ještě tady ty vnitřky se očistějí. Ale jinak jako se mi to velice líbí. Jsem s tím spokojený. Furt lepší, než jak to vypadalo jako třeba tady. Takže to nás ještě čekají dvě kola. Opravdu jedno kolo zabere celý den, takže kdo se do toho chce pustit, tak udělejte si na to čas. A ještě to není nějaká velká plocha tohleto. Takže opravdu jako je to makačka a kdo bude dělat nějaký kanál dekly nebo něco takového, tak opravdu ho lituju, protože vím, jaký to je, když jsem to dělal na těch OZ-ách, takže to je fakt pakárna. A já doufám, že se vám video líbilo, budu rád, když to rozšíříte nějak mezi lidi, na nějaký fora třeba nebo tak, protože teďko ta scéna je taková, že jde hodně okolo těch aut a takhle, takže kdo má třeba límce nebo něco takového, tak určitě se mu tady to bude hodit, nebo všeobecně, jako když chcete vyleštit nějaký kovy, tak tady to si myslím, že je takový, jako to můžete aplikovat na všechno. I ty pasty, tady na tu pastu vám hodím teda link dolů, abyste to mohli takhle vyfinišovat hezky. Myslím si, že opravdu je to hezký a snad vám to zase pomohlo v něčem, takže můžete si vypimpovat své auto. No a já se na vás těším u dalšího videa, mějte se hezky a čau.